Už to má za sebou. Taky už měla svoje roky. Teprve jí tahlo na 60. Marodila se srdíčkem, byla už přece ve špitálu na infarkt. A ten další už hod nepřežila. Ale že jí to muselo potkat zrovna o Štědrým večeru, letos poprvní nebyla na půlnoční. Škoda jí, taková hodná ženská to byla. Všecko si náramně brala k srdci a to jí pomohlo do hrobu. Tohle bude asi taky patřit ke kriminálce. Jakože by to byla nějaká... policajtka? Detektívka. Šoku, musí do nemocnice, poručíku, pomozte mi. Ne, to ne, ne, já zůstanu, jste toho. Teta pojede s námi. Pojďte, jistě, jistě. Klid, pojďte, teta pojede s námi. Já jsem vrah. Nevěděl, co mluví, je bez sebe. Má výčitky svědomí. Zrovna jako já. Ale proč? Že jsme nezůstali doma. Sestra odedávna stonala se srdcem. Pořád jsme se o ní tak starali. Báli. Pak jí chvíli necháme samotnou zrovna, když... Pane doktore, co je s Matoušem? To budeme vědět až... po důkladném psychiatrickém vyšetření. Prozatím tady musí zůstat. Ale já s ním musím mluvit. To by nemělo smysl. Pacient v podobném stavu není schopen rozumně vypovídat. Mýval už dřív podobně neurotické reakce. Má sklon k depresi. Ne. Ne, to ne. Tohle je zoufalství. Našel maminku. Mrtvou, sám. Myslí si, že to zavinil? Nemůže se s tím vyrovnat. Já taky ne. Ztratili jsme všechno. Všechno, všechno. Pojďte do ordinace. Dám vám něco na uklidnění. To mi nepomůže. Já si nikdy neodpustím, že jsem šla na tu půlnoční. Myslíte si, že doma byste mohla něčemu zabránit? Mohla bych běžet pro pomoc, pro doktora. Chudák Máří už nemohla nic. A ten zloděj tak vyděsil, že to její srdíčko nevydrželo. Podle pitvy smrt nenastala selháním srdeční činnosti, ale záměrným zadušením. Nějakým měkkým polštářem, dekou. Na těle nebyly shledány jiné stopy násilí. Takže nehledáme zloděje, ale vraha. Oboj. Podle těch rozřezaných madrací šel pachatel zřejmě krást. Ale co? Co by v tom baráčku na spadnutí hledal? Není tam něco, by mělo cenu. Teď, po krádeži. Podle výpovědi sestry zavražděné a sousedu, ta rodina musela šetřit každou korunou. Ale to jsou jenom řeči, prosím. Je to tam i vidět. Ale... Zjistili jsme, že nikdy neměli telefon, ledničku, prosím. Dík. Pračku, televizi, ani pořádný sporák. No jo, ale v těch madracích mohli mít hotové jmění. Kde by ho vzali? Jediným majetkem zavražděné byl ten domek po manželovi. Příjem vdovský důchod, už 20 let. Z něho vydržovala na studiích svého syna Matouše. Její sestra Magdaléna, dosud svobodná, zaměstnána částečným úvazkem v obvodní knihovně. No,
Žádné jiné příbuzné nikdy ani v cizině ta rodina už nemá. Podle zařízení bytu a oblečení, že ta rodina opravdu skromní. Jenom, že to pachatel odinut nemusel vidět ani vidět. Využil tmy svatvečera a zkusil to, kam se dostane nejsnás. Už máte otisky? No, máme a nemáme. V domě se žádné otisky nikoho cizího nenašly. Ani na těch vypáčených dveřích. No, no tak to, to obyčejně bývá, že zloději pracují v rukavicích, že jo? Někteří se dokonce případných svědků zbavují i vraždou. Promovaná detektivka by měla číst detektivky. Promovaný lékař by měl vědět, kdy přesně nastala smrt. Kolem půlnoci. To je těsně předtím, než se ta Magdalena vrátila z půlnoční. To je alibi, co? Plný kostel svědků. Na rozdíl od toho Matouše, který nemá vůbec žádné. Večer. Počkejte! Ty myslíš jako, že vrah se vrací na místo činu. A to s Kytkou, jo. No zholí, představ si, napadal na nohu a přesto mě utek. No asi trénuje, ten bych pro zdraví víc než ty. Ale proč utíkal? Když tě viděl. Jsi vtipálek. Matka Megretka dostala svůj případ. To zas bude pohoda. To teda nebude, jestli chceš večeřet na zemi. Už se stalo. Proč jsi na mě nepočkal, Marku? Když ty zavoláš, že máš ještě práci, tak já bych mohl pročekat celý Vánoce od hladu. Mám ti ještě cukroví a čaje. Nebo krok. Uplatky neberu. Slyším? Ohlaste se. No kdo volá? Zřejmě se mě bojí, ta tvoje. Nebo táta. Zřejmě si chce ušetřit to tvoje kázání. To říkal? No vždycky, když mě volá, tak ty mu musíš vysvětlit, jaký jsou se mnou problémy. Táta je vyřeší tím, že nám na Vánoce pošle telegram šťastné a veselé svátky. Největší problém je ta tvoje zatracená práce. Dá ti pokoj ani doma. Mám je dost ráda. Můžeš to pochopit? Můžeš ty pochopit, že já bych měl rád aspoň s mámou,
šťastný a veselý svátky. Ještě máme jeden před sebou. Kam si spolu vyrazíme? Já myslel, že budeš dělat tu vraždu. Budeš dělat vraždu. Tak jsem si něco smluvil. Ale no tak, nebojte se. Pojď sem, pojď, pojď. Pomáhej pánbu. Koukám, že vaší detektivní metodou je i modlitba. Nebo jste tam hledala duševní útěchu? Hledám tu sestru zavražděné. Pořád není doma. A za synovcem do léčebny taky ještě nesmí. Aha. Takže váš neomylný ženský instinkt vás vedl pátrat do kostela. Vy jste si tam u nich nevšiml těch náboženských obrázků a sošek? A ta jména Máří, Magdalena, Matouš. No tak já nemám takový dušespitný talent jako vy, ale všiml jsem si, že tam měli spoustu detektivek. Ta Magdalena je přece knihovnice, jenomže v knihovně, v krámku a v té protější hospodě mají celé svátky zavřeno. U kapucínů jste byla? U kapucínů? Mají tam zvláštní betlém. Kompletní jesličky skoro. V životní velikosti. Je to parádní kousek lidového kumštu. Pojďte se tam podívat. Pojďte. Až někdy jindy. Vystavuje se to jenom o Vánocích. Já bych vám mohl poskytnout odborný výklad, potom eventuálně pozvání i na večeři. Děkuju. Ale mám práci. Matouš je přece vaším žákem. Ano. A ten roční kurz je s každodenní docházkou. Ano, jenomže tenhle žák tam jaksi nedochází. Patrně nemá zájem ani nadání na řeči. A proč se tedy přihlásil na jazykovou školu? Zápis i placení zařizovala jeho matka. Pravděpodobně chtěla, aby její syn u nás nějak přečkal ten rok, než se znovu pokusí o přijímačky na vysokou. Mluvil o tom s vámi? Ten nemluvil s nikým o ničem. A když takhle dá o mamince, dělal si starosti s jejím slabým srdcem, tím taky omlouval ty svoje věčné absence. Prosil mě, abych jí o nich nic neříkal, zřejmě jí chtěl šetřit. Šetřit? Ano. Tak starou nemocnou matku nechal z jejího dochodu platit školné a zbytečně. No. Myslíte, že je to normální? Smím si zapálit? Jo, děkuji. Vy ano. Prosím, poručíku. Prosím. Děkuji. U nás ve škole se Matouš choval slušně, skromně. Až moc. Vlastně. No. Jako by tam ani neexistoval. Co proved? To právě zjišťujeme. V souvislosti s vraždou jeho matky. Prosím vás. Kdo by takovou chudinku mohl zabít? A proč? Leda blázen. Ukrást tam u nich nebylo, co? Paní Máři za celou dobu tu neublížila nikomu, ani křivým slovem nebo pohledem. Taková dobračka ani nemohla mít nepřátele. Tady rozhodně ne. A třeba odinut. Vy tu máte přehled, chodili tam návštěvy? Nebožka byla odjak živá taková sama pro sebe. A její syn? Matouš. To je taky samotář. Ten snad ani nemá děvče. Ale ta její sestra určitě s někým chodila, ne? No, akorát tak se synovcem po nákupech a se sestrou po doktorech. Slečna Magdalenka žije jenom pro ně. Pořád v jednom kole. Z knihovny rovnou domů uklízet, vařit nebo prát. Ty mají tak hluboko do kapsy, že na ně dokonce i šije. Je šikovná na všechno. Jenom ženěk asi chuděra nestačila najít. Na sebe vůbec nemyslí. A že pořád není doma. Touhle dobou už bude u kapucínu. Má tam na starosti ten betlém. I s odborným historickým výkladem. Tady je mi přece jenom trošku líp. Doma to na mě všecko padá. Samota, strach.
Já už se bojím jít někomu otevřít. Všude vidím zloděje. A co vám vlastně schází? Sestra. Promiňte, já jsem myslela věci, co potom vloupání postrádáte. Tak. Ty hodinky. Měly velkou cenu. Byly v náramku z brilliantů. Máří je dostala k svatbě. Nedala je nikdy z ruky. Takže si kde kdo mohl myslet, Bůh ví, co ještě doma nemá. A co ještě měla? Už dávno nic než ty hodinky. Právě kvůli ním přišla o život. Kdy jste tu noc odešla z domova? Chvíli před půlnocí. A váš synovec? Ten šel se mnou. Ale na půlnoční s vámi nebyl. Vždycky večer chodí na procházku, aby líp usnul. Od malička trpí nespavostí. A čím ještě? Nevypadá zrovna zdravě. Přece nemůžete soudit podle toho, jak vypadal těsně po smrti svojí maminky. Proto dítě to byla hrůza. A pro mě taky. Pořád to vidím. Pořád to budu vidět. Matouši? Mami? No co se stalo? Máří. Oh, no tak. Matouši, ho neutíkej pro doktora. Maminko, prosím tě, odpust mi to. Já už budu pořád s tebou. Máří už jednou měla srdeční kolaps. Ale to byl Matouš doma. Taky z toho dostal. Tentokrát přišel, až když už bylo pozdě. Proto se zhroutil. Vy jste řekla, že nevěděl, co mluví. Třeba taky nevěděl, co dělá. Snad si nemyslíte, že by... Matouš v životě na nikoho nestáhl ruku. Natož na svou vlastní maminku. Tolik jí miloval. Byl tam s ní sám. Takže nemůžeme vědět. Ale já jsem ho viděla. Kdy? Když jsem šla z kostela, tak jsem z dálky viděla, jak se vracel domů. Přišla jsem v zápětí po něm a to už byl bezvědomý. Rozumíte? A s kým jste ho viděla? Byl sám. A s kým vy jste šla z toho kostela? S nikým. Pospíchala jsem k Máří. Takže Matouše před domem neviděl nikdo jiný než vy? To nevím. Pamatuj, člověče, že prach si a v prach se obrátíš. Kdybyste něco potřebovali. Připnul jsem strast. Taková dobračka musela nám odejít. Prý den. Maťo! Matouši! Thank you.
Kdo tě tady to viděl? Cukřík. Jsi ještě něco? Tak co si dáte? Kávu bych prosila. Tak se posaďte tamhle. Já vám ji přinesu. Prosím. Díky. Pardon. Tak. To srdíčko dostala Máří k narozeninám od tatínka. Zrovna předtím, než nám umřel. A potom jste se sestrou zdědili jeho zlatnickou dílnu i krám. Ano, ale to všecko chudák Máří už dávno musela rozprodat. I všecky šperky? Jistě. S tím churavým srdcem nemohla jít do práce a s její penzí po mužovi jsme nemohli vyjít všichni tři. Hmm. Ale vy přece máte svůj plat knihovnice. Já byla ještě malá, když jsme úplně osiřeli. Sestra je... byla. Skoro o 20 roků starší než já. Tak si mě vzala k sobě. A když pak ovdověla, měla na krku sama dvě děti. Mě i Matouše chtěla nechat vystudovat. Proto musela ty šperky prodávat. Komu? Kde je měla? O tom já nic nevím. Byla to přece vaše společná pozůstalost po otci. Ale hospodařila s ní sestra. A právem. Když se o mě od malička starala jako ta nejlepší máma. Kdy a kde jste to srdíčko viděla naposledy? Když Matouš maturoval, tak si ho Máří vzala na sváteční šaty. Říkala, že je to to poslední, co nám po tatínkovi zbylo. Kde pak jste to našli? Ztratila to ta dívka, co byla na pohřbu. Kdo pak to je? Na to se musíte zeptat Matouše. Ten ještě není schopen vypovídat. Ale vy přece to děvče znáte. Jen od vidění. Na ulici se mi vždycky vyhnuli. Víte proč? Já ani nevím, jak se jmenuje. Matouš o ní nikdy nemluvil. Ale patrně jí to srdíčko darovala. A nebo vaše sestra? Ne. To by neudělala. V naší situaci jsme si to nemohli dovolit. To byly pro ní peníze. Třeba ho tomu děvčeti prodala. To nevypadalo, že by na to měla. Ale jak jinak mohla k tomu vašemu šperku přijít? Není vám dobře. Po tom pohřbu. Pojďte, svezeme vás domů. Můžu vám ještě nějak pomoct? Ne. Co byste potřebovala? Nic než spát. Jste moc hodná, děkuju. Dobrou noc. Dobrou noc. Zapomněla jsem nakoupit. To by byl můj syn zase na koni. Prodala byste mi aspoň chleba. A co mám s váma dělat? To víte, že jsem si všimla. Ta holka byla taková divná. Ale před tím pohřbem jsem ji nikdy neviděla. To jste chtěla vědět?
Dám tam ještě cukr, moučku a sůl. Nevíte náhodou, kde bych našla vedoucího tamtý hospody? Tak ten bude až do Silvestra venku na chalupě a pak vám stejnak nic nepoví. Tohle to je z gruntu spořádaná rodina. Ta po hospodách nechodí. I ve spořádaných rodinách se občas chodí pro pivo, ne? To bych já za ty leta tady o tom musela něco vědět. Vy jste taky mohla vědět. Měli tam mezi sebou nějaké spory? Nepak, ty byly na sebe hodný. Z vlastní zkušenosti vím, že i ten nejhodnější syn se s mámou někdy pohádá. Tak to já nevím. Vlastní děti nemám a o cizí se nestarám. Ale vy v tomhle domě přece i bydlíte, koukáte jim do oken. Ale neposlouchám za dveřma. A sousedi jsou nobl. Ty na sebe nekřičí. Nikdy? Ne. Před časem měla vaše sousedka srdeční kolaps. Pravděpodobně z rozčílení. U toho já nebyla. A o mrtvých je dobře. Děkuju. Naschledanou. Prosím vás, kdybych tady mohl nejspíš někoho zastihnout? Vy jste ten umělec, že jo? Ten dům není na prodej. To říkala ta stará paní taky, než se její syn přiznal, že dal na ten prodej do novin inzerát. No a pak ten křik jste slyšela sama. Chudák Máří. Říkala, že se ten dům prodá jen přes její mrtvolu. Ale ten mladý říkal, že nemají na údržbu peníze a v tomhle stavu jim ten baráček, co nevidět, spadne na hlavu. Taky by šla radši rovnou do hrobu, než jít bydlet buchýkam na sídliště. Jenže já jim teď sehnal možnost náhradního bytu na kampě. No, na kampě to by... Víte, aby ho ten domek moc stál, potřeboval bych ho jako ateliér. Buďte tak hodná, řekněte jim, ať mi zavolají, že to spěchá. Ale to ne. Děkuju vám a nashledanou. Křiku nic neřekla. To není vaše starost. Vy máte vypátrat ty zatracený lupiče a slušný lidi nechat na pokoji. A... Vás, co tu hledáte? Tajemství. Nevím, jestli je to tu sice nový svět, ale v životě jsem se nesetkala se světem tak starým, že už mu ani nerozumím. Já zas nerozumím vám. Poručík říkal, že jste s tím zraněním jela k lékaři. Stejně by tam už nikdo nebyl. Na pohotovosti jsou pořád. My vás tam doženem. Táta mě pozval svou nahory. Už přijel. No, čeká v autě s tou svojí sličnou slečnou. Mně to nevadí. S tebou se nikdy nikam nedostanu. Prosím tě, skočíš mě do lékárny? Teď. Přece nemůžu tátu nechat čekat. Tak se tu měj. Děkuju za přání, kdy pak se vrátíš? Já ti to brnknu. Ahoj. Slyším. No kdo to je? Jako vždycky. Co pak si
jste zapomněl. Vy jste zapomněla. Dojít si do té lékárny. No já jsem viděl mladého pána odjíždět, tak jsem si řekl, že se jaksi naskytla příležitost, tak se vám vetřel do přízně. Dejte mě ten recept, já vám tam skočím. No ukažte, dejte to se. No vidíte. Vy můžete zatím postavit na kafe. Ta vaše teorie prozatím neuspěla. Všichni zloději z naší galerky mají na kritickou dobu alibi. Trávili štědrý den v přítomnosti svědků. Myslím si, že motivem téhle té vraždy nebude jenom obyčejná krádež. Děkuju. Ne, to bude určitě něco neobyčejného. Když to vyšetřuje taková psycholožka, je to slezený? Jako jste vy? Proč ten mord svěřil vám, to nevím. Ovšem, že jenom proto, že náš major si zrovna vybírá dovolenou v zahraničí. Jo. Za týden se vrátí a já nemám ještě výpověď korunního svědka. Ten psychiatr nás k němu nechce pustit. A co to je její sestra? Ta je chudinka celá zoufalá. Pozorovala jsem ji, když o mě nevěděla. U ní jsme nenašli žádný důvod pro podezření. Tato Matoušovo děvče nikde nikdo nezná. To je práce zatracená. Víte, co já bych udělal na vašem místě? No. Jste sama kupovala tohle? Upekla. Výborně. Já bych na vašem místě si vzal dovolenou a jel se synem na hory. Proč nejedete? To je právě to. Já totiž nemám syna. Jedna z takových ženských jako jste vy, ti, co se pletou mužským do řemesla, neustále balancovala mezi svojí profesí a rodinou, až mi jaksi rozvařila život. Takže teď už si vaříte radši sám? Já teď spíš dávám přednost ženám typu, jak bych to řekl odborně, chovu domácího. Kočička. Ne. Mým ideálem je moudrá Penelopa. Jistě Rašite zná při vašem vzdělání, kdo to byl. Velice vzácná žena. Uměla udržovat oheň manželského krbu, pak měla ještě jednu vynikající vlastnost. Málo mluvila a dovedla trpělivě čekat. Čekat. Já už se v životě načekala. Nejdřív, až muž doštuduje, až můj syn povyroste, abych mohla dálkově doštudovat i já, potom na ten svůj první mord. No, a když ho dostanu, tak musím taky pořád jenom čekat. Dneska pospícháte na to kafe, co jste si tady objednala včera? Pospíchala jsem za tím děvčetem, co sedělo u barpultu. Znáte ji? Ne. S vámi tu byla poprvé a taky doufám, že naposled. Proč? Zůstala mi dlužná padesátník. Slečno Magdalenko, přijměte mou upřímnou soustrast. Děkuji. Před svátky vás tu hledal ten váš kolega. Dneska už otevíráme knihovnu, až se vrátím ze hřbitova. Dobrý den. Dobrý den. Co je vám? Nechcete se... Promiňte. Napít. Trošku sodovky s ledem. Pojďte. Mám vám udělat kafičko? Ne, děkuji. Já bych prosila dvojitý. Jen co se převlíknu. Tyhle ty nevolnosti jsem měla v prvních měsících těhotenství. Ne. Tohle to jsou jenom nervy. Našla jsem šálu. Děkuji. Dneska ráno při úklidu jsem našla takovou... kostkovanou šálu. A kde jste ji našla? Na zemi, v ložnici, pod komodou. Cizí šálu. Vy nevíte, komu patří? Myslím, že jsem ji viděla na tom děvčeti, co jsem potkala s Matoušem. Na tomhle? Chodila za Matoušem k vám domů?
vyhýbala se nám i na tom pohřbu. Hmm. Ale proč? Třeba má něco na svědomí. Co ti myslíte? Má nějakou divnou partu. Máří se vždycky bála, aby se jí taky nechytil Matouš. Proto se asi s tím děvčetem schovávala. A hádal se s matkou? Ne. To nikdy. Někdy ano. Máme na to svědky. Tak to nejspíš kvůli tomu děvčeti. Možná, že ho navedla. K čemu? Kdo ví? Tu šálu mu mohla dát? To bych ji musela doma najít už před tím vloupáním. Víte určitě, že patří tomu děvčeti? Ano, tu nosí Carmen. Ještě trochu voní. Carmen, to je cizinka? Ne, její rodiče měli rádi tu operu. A kdo jsou její rodiče? Už nejsou. Jak to? Umřeli při železničním neštěstí. Carmen je sama. Jako já. Sama. Jako já. Jak se ta šála dostala k vám domů? Asi ji tam zapomněla. Ale vaše teta ji u vás předtím nikdy neviděla. Tenkrát nebyla teta doma. Kdy tenkrát? Tak asi před měsícem, nevím. Mě to teď nějak moc nemyslí. To je jenom pod přechodným útlumem naší momentální léčby. Ale tohleto jistě poznáváte? Kde jste to našli? Cestou z pohřbu. Co vám tam ta Carmen vtiskla do ruky? Všichni mi tam tiskli ruku a říkali pořád upřímnou soustrast, upřímnou... Jestli s tím není dobře. Ne, ne. Co je s Carmen? To se chci zeptat já vás. Jak se ten šperk dostal jí do ruky? Maminka jí ho dala. Že by jí ve vaší tísnivé finanční situaci dala poslední rodinnou cenou památku? Maminka jich ve šperkovnici měla ještě víc. O žádné šperkovnici vaše teta nic neříkala? Nevěděla o ní. Já taky ne. A kdy jste se o ní dozvěděl? Teprve... Tenkrát, když... Když u nás byla Carmen. Maminko? Kolikrát tě mám prosit, abys šel naproti tetě pomoct s prádlem? Co to tam schováváš? Posledních pár kousků po dědovi. Ani mi je neukážeš. Teď, když jsi přivedl návštěvu, já jí chtěla dát něco. Na památku. To jsi hodná. Počkej tady. No. To mi Matouš nepomůže ani z toho mandlu. Ale má teplotu, něco na něj leze. Ne, tady na zem to polož. Tak. A co to by řekla doktorka? Tvářila se náramně vážně a předepsala mi nějaký zvláštní léky. Budeš tak hodná, prosím tě. V lékárně koupíš taky acylpirin pro Matouše. A cestou můžeš vzít brambory. No to není zrovna cestou. Jak daleko? V
Co pak je s tebou? Jsem utáhaná jako kůň. Kvůli mému zatracenému srdíčku, viď? Už ho mám zase až v krku. Můžeš mi to odpustit? Máří, prosím tě. A děkuji ti. Ty se bojíš, aby to neviděla. Bojím se kvůli tobě, chlapče. Je mi hanba, ale co kdyby Magdalinku někdo pobláznil a chtěl si ji vzít jenom, aby dostal věno? Za co pak ty bys vyšturoval? Ale já... Do té doby to musím schovávat a prodávat jenom pro tebe. Až se postavíš na vlastní nohy, tak to teď vynahradíš, veď? Ale zatím jí nesmíš říct, že z toho dědictví ještě něco zbylo. Rozumíš? A já to mamince slíbil. Teta o té šperkovnici nemohla vědět. A kdo jiný o tom mohl vědět? Já jsem o tom neřekl nikomu. A co když to ta vaše Carmen všechno sledovala po otevřenými dveřmi? Maminka za sebou zavřela. Potom? Potom tu šperkovnici zase schovala a šla dát Carmen čaj. A to srdíčko? Jenom tak. Na památku, že? Ne, k svátku. Ten jste slavili u vás? Carmen už nemá nikoho než mě. No, ale má přece tu svoji partu. S tou se rozešla. Právě kvůli mně. Kolikrát byla u vás doma? Jenom jednou a celou tu dobu zůstala v jídelně. Ale ta šala, ta se našla v ložnici vaší matky. Až po její smrti. Prosím vás, co tím chcete říct? Ta skříň je bytelná, ale prázdná. Prohledali jsme znovu všecko od sklepa až po střechu. Zbytečně. Ten kluk si to musel schovat jinam. Jenomže ten kluk mi o té šperkovnici i skříši sám řekl. Třeba se jen tak podřek. Nebo záměrně odvádí pozornost od sebe na zloděje. To se právě ukáže. Jedem si pro tu jeho dívku. Vy už jste ji vypátrala. Taky mi o ní sám pověděl. Tak řekněte, kde je a my vám ji přivezem do kanceláře. Ne, já ji chci vyslechnout na místě nepřipravenou. A máte na ní důvodné podezření? To má zřejmě Matouš. Pořád zdůrazňoval, že to srdíčko dostala od jeho matky k svátku, jenomže v našem kalendáři jméno Carmen vůbec neexistuje. Tak kde bydlí? V učinovském internátu, ale tam prý se moc nezdržuje. Mm-hmm. Byla tam v době činu? Právě že ne. Mohla vědět, že v tom domku jsou schované šperky. Že Matouš před spaním chodí na procházku a jeho teta na půlnoční. No takže ta Carmen si jejich odchod mohla vyčíhat a no, potom... No a s tou svou partou provést to vloupání i vraždu. Kde jste to vzala? To jsem dostala. Kdo vám ho dal? A kdy? Asi tak před měsícem, Matoušova máma. Vy jste se s ní znala? Jednou jsem u nich byla. A hned jste dostala takový drahocenný dar? Z jakého důvodu? Máťa vám neřekl. Víte přece, že je na léčení. Na pohřbu, jako by mě ani nepoznával. Co jste mu to tam vtiskla do ruky? Lístek. Z javoru? Nebo z dubu? Že na něho moc myslím. A čekám. Zrovna tady? Tady. Máťa ke mně nauč nějak chodit nemoh. A já k ním domů taky ne. Ale vy jste u nich přece byla. Jen jednou. A to jsem si dala. Proč? Když jste dostala to srdíčko? No právě. A tím to všecko začalo. Poslední, co mi zbylo po tatínkovi. Já vám to dám a vy budete rozumná. Pojďte, děvenko. Jak rozumná? Zkrátka a dobře, od toho děcka si dáte pomoc. Já nečekám dítě. Proč se teda chcete brát? Máme se rádi. Oba jste ještě děti. Taková známost z
brigády vás do příštího chmelu zase přejde, ale přejde. A vy si najdete někoho v zajištěným postavení. Ale na tom přece nesejde. Já bych si nikoho jiného nevzala. S Matoušem byste třeli bídu s nouzí. Já už jsem skoro vyučená. Jo. Ale víte, jak dlouho ještě můj syn bude studovat? Už ne, maminko. Cože? Jak tomu mám rozumět? Ty přece víš, že mi to učení nejde. Teď, když máš jiný zájmy? Nikdy mi nešlo. Já na to prostě nemám. Matoušku, co to povídáš? Už nebudu chodit do jazykovky. Matouši. Ani skládat zkoušky na vejšku. Já chci jít dělat. Vydělávat. Kvůli ní. Ale ne, kvůli sobě. Konečně budu dělat, co mě baví. Někde venku, na vzduchu. Třeba u koní. A uhno je, to bys to dotáhnul daleko. Nechci to nikam dotáhnout. A chci si Carmen vzít. Chceš mě mít na svědomí a sobě zničit život s takovou učnicí, co se na internátě učí, bůh ví co, s partou chulikánů. S tou já už vůbec nic nemám. Ale měla. Copak ty nevíš, že vylopili lékárnu a ještě by tě mohla nakazit? Přestaň! Ty si troufáš na nemocnou mámu kvůli takový zatracený couř? Ne, to nesmíš! Nekřič! Co tomu řeknou lidi? Na to já kašlu! To kvůli ní teď kašleš na všecko. Na učení i na mě. A já to nepřežiju. Maminko! Matouš, běžte pro doktora! Maminko. Já to tu neznám. Matouši, utíkej. Nechte mě, Matoušku! Jděte pryč! Dělala všecko, jen aby nás rozeštvala. Počkejte, ten večer měla srdeční kolaps. Kdo zavolal sanitku? Matouš. Takže vy jste zůstala s jeho matkou sama a našla jste tu skrýš. Jakou? Co by schovávali, když už nic neměli? To srdíčko jste si vzala zase zpátky? Ne. To mi vrátil Máťa až potom k Vánocům. Zeptejte se ho. Les, teď se ptáme vás. Kde je ta šperkovnice? Jaká? Já jsem žádnou šperkovnici nikdy neviděla. Tuhle tu šálu viděli na vás. Ano, nemohla jsem ji najít. Kde jste ji ztratila? A kdy? Já nevím. Zrovna v tom zmatku, když jsem šla od nich. Našla se u nich v ložnici. Ale tam já vůbec nebyla. Ne? Jak by se tam ta šála dostala? Asi jsem ji zapomněla v řecíni a oni ji pak uklidili. Pod komodu na zem? Našla se tam až po vraždě Matoušovy matky. Vy si myslíte, že jsem ji zabila já? Podívejte se. Po štědrém večeru jste oknem utekla z internátu a vrátila jste se dlouho po půlnoci. Proč? S kým jste byla? A kde? S Matoušem. Tam u nich, naproti v hospodě. Ale celou dobu jsme byli jenom jeden krok dohromady. Jakou dobu? Já nevím. Od kdy? Do kdy? No, Matouš přišel teprve až před půlnocí. Chvíli za ním jeho máma. Paní Máří? A zase udělala takovou scénu. A potom odešli spolu? Ne. A to už na trud zůstal se mnou. Ale jak odbíjela půlnoc, šel za ní. A vy? Já jsem čekala. Jestli se vrátí. Ale zbytečně. Jak dlouho? Půl hodiny. Až jsme s tím hostinským zavírali. A to už se lidi vraceli z půlnoční. Viděla jste venku Matouše? Ne. Ten už byl jistě dávno doma. Poslouchejte mě. Kdy přesně jste odešel na štědrý večer za Carmen? Zároveň jste toho, když šla do kostela. A ta vás potom, když se vracela z kostela, viděla vcházet do vašeho domu. Ale z toho protějšího hostince jste odcházel přesně, když odbíjela 12. Je to tak? Co jste dělala tu půl hodinu mezi tím?
Když jsem si představil, jak doma pláče maminka v hospodě Carmen, tak jsem radši šel jen tak na procházku. Můžete to prokázat? Máte nějaké svědky? No, přece tetu. A ta se z kostela vracela taky sama a svědectví nejbližších příbuzných je neprůkazné. Přemýšlejte, třeba jste někoho na té své procházce potkal. To si nevzpomínám. Ale určitě si vzpomínáte, že Carmen to srdíčko od vaší matky nedostala k svátku, jak jste říkal. Já už ani pořádně nevím, co jsem komu říkal. Pořád se mi tak motá hlava. Pane doktore, prosím vás, mě se pořád motá hlava. Pacient potřebuje klid. Marku! Myslím ti, co tak křičíš? Jsem měla strach, jestli se něco nestalo. No? Co jako zločin v bytě detektivky, jo? To by byl šlágr. Jo, proto ty se neotvíral. Já se na ní podívám. Ale chvíli, počkej. Taky pohostíme, co? Já už ji pro jistotu vymanévroval. Pro jistotu? Kdybys dostala chuť na výslech? Vypadáš taková nabroušená. Takže jsem. To děvče má prověřený alibi za tím, co ten kluk měl čas to udělat. A ty nechceš připustit možnost, že syn by mohl zabít mámu? Neměla možnost s ním pořádně promluvit. Prosím tě. No? Potřebuju mince na večeři. Nepotřebuješ. Najíš se doma. Řízku. Že já už ji pozval do Savoje. Jdi? To mi ani neřekneš, jak se jmenuje? By hned patřila do okruhu důvodně podezřelých. Jako každá holka, co se mi líbí. A protože tě každá odvádí od učení. A hlavně od maminky Moulinky. Tak pozor. Ze všeho děláš detektivku a já už toho mám plný zlo. A víš, že já taky? Co to asi bude za případ, ta tvoje holčička, když se s ní tak tajíš? Co? To se za ně tak stydíš? Tak co? Dáš mi ty peníze. Až budu vědět pro koho. Víš co? Já si zjistím, kdo to je. A teď hned v tom Savoji. Ne, to ne! Teď nemáte šanci. A já se o tom stejně dozvěděla s křížkem po funuse. Tu nebožku s jejím synem neznám nic než odvidění z ulice. Ale tu jeho tetu, tu snad znáte, ne? Jen od naproti sklívovny. Čuje mi nejnovější detektiv. Prosím. Co znači ten večer? Můžu vás pozvat na chvíli? Ne. Zaplatím. Není to škoda? Kava, chlebíček, 9.20. Minule jste se zmínila, že se po té slečné Magdalence ptal nějaký kolega. Uh-huh. Viděla jste ho s ní v knihovně? Ne, tady. Zašli jsem párkrát na kafičko. Děkuji. Ale kdo to je, to nevím. A jistě víte, jak vypadá, ne? Náramně. Mohl by hrát do filmu. Jo. Takový ty nobl elegány, co už mají prošedivělý skráně, ale pořád ještě šmrnc. To je můj Prosím. Případ. Co říkáte? Nashledanou. Nashledanou. A přijďte zas. Ano. Poslyšte. Prosím. Máte ohromný přístřel. No, děkuji. Řekněte mi ještě něco o tom
šmrncovým kolegovi. Je to sympatiák. Chlapácká kvapář, klobouk do čela, umí se oblíknout a chovat. Ženský na něho určitě letí, i když trochu napadá na nohu. Nosí hůl? Jo, ale docela mu to sekne. A co ten váš kolega dělá? Průvodce po historických památkách. Seznámili jsme se na jedné konferenci osvětových pracovníků. Mm-hmm. A potom? Chodil si sem půjčovat knížky. Zrovna ty, co mám ráda já. Máte doma docela slušnou sbírku detektivek. Na ty si potrpí spíš Matouš. Já mám ráda historii. A ten váš průvodce vás doprovázel do Bystra i domů? Ne, to ne. Jeho popis se totiž přesně hodí na muže, co vám ten večer po vraždě položil za dveře kytku. Když k ní nic nenapsal, myslela jsem, že je od někoho ze sousedů. Ale na to už jste se mě ptala. Taky jsem se vás ptala, jestli máte nějakou známost. Taky, že nemám. Už dávno jsme se ani neviděli. Před svátky se na vás ptal v bistru a o svátcích klepal právě na vaše okno. Takže tam nemohl být poprvé. Předtím přišel jen jednou, taky tak nečekaně, s Kytkou. Ale Máří zrovna nebylo dobře. Tak jsem ho ani nepozvala dál, on se urazil a už se neukázal. Můžete přece vyhledat jeho adresu v kartotéce čtenářů, ne? Ano. Ano, to je on. Starý známý sňatkový podvodník se starou známou fintou. Pod heslem inzerátu případný sňatek možný lákal ze starších osamělých žen především rodinné šperky. Ne. Jo? Ty pak prodával z ruky do ruky, většinou za valuty cizincům, když je při zájezdech Čedoku prováděl po Praze. Zná dobře jazyky i triky, jak na koho jít. V návštěvnících pamětihodností si dovede vytipovat kupce. A ve vdavechtivých starých panách oběť. Takže si mohl zjistit, že Magdalenin otec byl zámožný zlatník. A jít si to její dědictví vyhledat sám? Zatímco ona byla na půlnoční v kostele. Možná, že jí to taky napadlo. Proto byla tak rozpačitá, když jsem si brala jeho adresu. Ona té jsme ho nenašli. Ne? Ne. On bydlí v takovém nobl pod nájmu. Podle výpovědi bytné prý pan Kamil každé Vánoce tráví venku mimo Prahu. A já jsem ho viděla. Byl to první sváteční den u domku zavražděné. Určitě to byl on. Určitě to byl on. Ahoj. No ahoj. Dobrý večer. Tak jsem vás přistihl příčinu. My jsme přistihli příčinu možného pachatele. Víš, jak jsi říkal, že se vrah vrací na místo činu? Co bude k večeři? Řízky. Řízky. Tak máme po večeři. No hlavně, že vy máte vraha. No, toho ještě nemáme. Ne, ale bylo zapotřebí. Rozuměj. Ověřit rychle tuhle totožnost s důvodním podezřením. Rozumíš? Rozumím. Dle rozkazu soudruhu poručíku. No. Já nebudu rušit. Jen klidně pokračujte v pátrání. Rušit nebudu já. Skočím si ke stánku na párek. Marku! Příjemnou zábavu. Promiňte, já se omlouvám.
Není za co, to víte, puberta, no. To víte, major. Co? Že máme málo času. Major se vrátí pozítří. A ta bytná tvrdí, že prý pan Kamil objíždí každé svátky. Všechny svoje příbuzné. A ty prý má zrovna na různých koncích republiky. Musíme ho najít. Ten sympaťák za tu námahu stojí. Ale proč? Ty svoje hříšky jsem si zatraceně odpykal. A poslední dobou mám rejstřík čistý, jako svědomí. Já vůbec nevím, z čeho byste mě mohli podezřívat. Prosím vás, proč s tím jdete za mnou? Tu ženu jste přece znal. Jednou jsem ji viděl. Ale tu její sestru Magdalenu znáte dobře, že? To přeci není žádný zločin. Jistě ne. A co ty šperky? Přeci to kšeftování jsem dávno nechal. Já myslím šperky, co měla zavražděná. Ta snad neměla ani na chleba, podle toho, jak si stěžovala. Takže jste s ním mluvil? Jednou. To je dávno. Jak dávno? Nevím. Na Mikuláše jel jsem za sestrou do Brna. Ale po štědrém dni jste byl zase v Praze. A to přímo na místě činu. Prosím vás, lidi toho napovídají. Já jsem vás viděla. A volala jsem na vás. Já jsem myslel, že to je ta sestra Tamáří. Proč? Protože jsem ztratil kuráž. Když jsem si vzpomněl. A na co jste si vzpomněl? Na to její přivítání. Co si přejete? Jen tak trochu posedět a popovídat. S Magdalenkou? Máří, my tě chceme o něco poprosit. Ty mě o nic prosit nemusíš. Co pak bys ráda? Já bych rád poprosil, jestli byste mi pronajela tu místnost při zemi. Jak jste na to přišel? Léta tam nemáme co dát, tak já jsem si myslela, že ta činže by ti přišla vhod. Aha, už se začínáš bát, že ti s Matoušem zůstaneme viset na krku. Proto to přece neříkám. Tak proč pak bys chtěla mít práci navíc s podnájemníkem? Naopak, práci by měla míň. Já bych se snažil vám ve všem pomáhat. Alespoň prozatím. Prozatím? Nežli já umřu. Prosím tě, co to povídáš? Co si myslím? Ale už budu mlčet. Promiňte. Vy promiňte mě to přepadení. Prosím. Ale já si snad konečně zasloužím odpověď. Já teď musím za Máří. Pak to bude za Matoušem a tak to jde pořád. A co já? Mohla by dostat zase záchvat. Já... Taky odpověď. Tak s Bohem. Takhle se přece nemůžeme rozejít. A co budeme dělat? Já jí Tomáři řeknu. Já jí to vysvětlím. Třeba. Já moc dobře vím, co chcete. Dostat mě do hrobu. A dědit. Jenomže já už nic nemám. Máří, víš, že se nesmíš rozčilovat. Ničehož nic. I tyhle ty hodinky teď musím prodat, abych měla na živobytí pro syna. A chudinka moje sestra, kde pak by vzala věno? Já vím, že nic nemá. A taky vůbec nic nechci. Chcete tu bydlet? Kvůli ní jasní. Ty prosím tě, máš rozum. Ve tvých letech by tě chtěl jen pro tvý krásný oči. Právě ty léta i ty oči jsou pro mě teď zrovna ty pravý. Magdalenko. Máme přece právo prožít svůj život po svým. Vy tady, v mým domě, máte právo akorát mlčet. A jít. Máří. Kamile. A já jí utek jako harant.
Pak mě to bylo líto. Tak jsem to chtěl napravit tou kytkou. A to jste jen kvůli tomu uprostřed svátků vážil cestu až z Moravy? Vždycky tak jezdím od sestry za bratrem do Chebu a to musím přes Prahu. Jak? Promiňte. Dík. Já jsem říkal, jak... No, my si to už prověřujeme, přišel dál napis. To mám za tu svou dobrou vůli. Víte, já jsem si myslel, že nejlepší příležitost ke smíření bude na Vánoce, kdy jsou všichni k sobě takový naměko. Všichni ne. Prosím vás, proč mě to pořád ukazujete? Šperky jsou přece váš obor, ne? Bejvávali. Ale ani ve snu, a to mě věřte, by mě nenapadlo hledat u týhle tý chudinky něco v těchto těch madracích. Co jste dělal na Štědrý den? Porcoval jsem kapra, zdobil jsem stromeček vnoučatům svý sestry. Pak jsem na hod boží jel do Prahy, přes Prahu za bratrem. Dálnopis to všechno potvrzuje. Mám na to fůru svědků. Ano, ano. A co slečna Magda? Mluvil jste s ní? Kdy, prosím, já jsem... Přeci teď jste mě přivedli. A já musím zase zpátky. Já tam pracuju v muzeu jako průvodce. Snad bych ještě chytil rychlík, jestli teda můžu. Proč ne? A fakticky tím rychlíkem odjel? A fakticky se nenašlo nic, co by nás přivedlo na stopu těch šperků. Já nevím, co mám dělat. Hlavu vzhůru a učesat. U toho nejlepšího holiče, když se dneska má vrátit major. Účesem ho nepřesvědčím. Bude ti koukat na hlavu a ne do papíru. Odvedeš pozornost. Od čeho? Že tahle detektivka bude končit tam, kde začala. U toho, kdo hned nad obětí sám přiznal, že je vrah. Matouše jsme propustili domů. Už? Předali do ambulantního léčení. Prosím vás, a výsledky vyšetření? Šlo jenom o akutní depresivní reakci na stresovou situaci. Má zachovány všechny ovládací a rozpoznávací schopnosti. Netrpí žádnou duševní chorobou. Takže je plně zodpovědný za své činy. Doktore, mezi námi, prosím vás. Myslíte si, že ten kluk by byl schopen zabít vlastní mámu? Ve velkém afektu je každý schopen všeho. Ze všech možných důvodně podezřelých právě Matouš nemá alibi. A má pro ten mord nejpravděpodobnější možný důvod. Podle zákona je totiž jediným dědicem toho domku po svých rodičích. Takže mohl mít zájem na tom, aby ho zjedil co nejdříve. A nemusel se před svou matkou schovávat s láskou na půdě. Mě o tom přesvědčovat nemusíte. Tak vám připadá, že se tady v tom dávno věku zastavil čas? Ta stará paní tu žila, jako by chtěla zastavit čas. Její sestra to zřejmě těžce nesla, ale syn se už proti tomu vzbouřil. Co když se syn právě vzbouřil vraždou? No, to se mi nechce věřit. Protože máte taky syna? Protože mám instinkt. Aha. A to nejen mateřský, ale i profesionální. Co říká váš ženský instinkt na moje tentokrát už neodvolatelně poslední pozvání na večeři? Dneska ji budu mít za potřeby. Tak já si pro vás přijdu. Už zase nejsou doma. Tak jeden vy do léčebny a já. Prosím vás. Kde je váš synovec? V noci už zase špatně spal. Tak jsem ho poslala zpátky do léčebny. No, uvidíme. S tím panem Kamelem jste už mluvila? Už se vrátil? Včera. Ví, že ví. Moje sestry. Ví. Ani se neozve. Musel hned odjet do práce, třeba vám napíše. Kde pak, já ho znám. Tedy znala se. On mi zase špatně. Obvodní knihovna. Ano, poručíku. Tak tam zůstaňte a vůz prozatím pošlete sem. Dík. Měla byste jít k lékaři.
Váš synovec v léčebně není. Tak tam teprve dojde. Slíbil mi to. Matouš nikdy nelže. Lhal? To srdíčko nedostala jeho dívka od vaší sestry k svátku, jak říkal. Ale dal ho on sám k Vánocům. A nebo si ho ta dívka vzala na Vánoce sama. Ta šála byla její? Ano. Ale zapomněla ji u vás v jídelně. A vy to věříte? Na kritickou dobu prokázala alibi, kdežto váš synovec. Vy jste říkala, že rád četl detektivky? Co když se tam dozvěděl, jak se vražda dodatečně kryje úpeží? No, ale tak to opravdu nejde. Musíte k lékaři. Hned. Proč jste mi nepřiznala, že jste v jiném stavu? Sama jsem tomu nechtěla věřit. Doktoři mi po jednom vyšetření řekli, že na děti už moc naděje nemám. Až teď najednou po letech. Zrovna teď. Musím si jít lehnout. Máš synovec, což bude asi doma, že? Ne, není. Matouši! Třeba šel za tím svým děvčetem. Tam doteďka nebyl. A k tomu psychiatrovi taky ještě nedošel. Možná, že je tak trochu blázen. Ale určitě není vrah. Prosím vás, to mi věřte. Dobrou noc. Dobrý večer. Včera jste tolik pospíchal s odjezdem do práce. Hned se tam zase vracím. Tady mám zpáteční lístek. Ale přece jenom mi nedalo, abych se alespoň na chviličku nezastavil. Tak ještě jednou upřímnou soustrast. Ale teď už musím běžet, mám nejvyšší čas, aby mi to neujelo. Zapomněl jste si tady tašku. Děkuju, vidíte to v tom spěchu. Okamžik! Já mám nejvyšší čas. Počkejte! Teprve cestou vlakem se mi rozleželo v hlavě, jak Magdal pěla na sestře. Přišlo mě to líto, že se mi ani nekondoloval. Jenom proto jsem se dneska po práci vrátil. A to rovnou do Betléma. Šel jsem do knihovny. Tam už bylo zavříno. Pak jsem šel do toho domku, tam nikdo neotvíral, tak jsem jí šel hledat do kostela. Jí a hlavně ty její šperky. O těch já jsem neměl ani ponětí na mou duši. Já sám jsem koukal jako blázen, co to tam z toho Betléma vydolovala. Strkala mi to do tašky, byla celá bez sebe. Vůbec mě nepustila ke slovu. Já vás potom ke slovu pustila a vy jste se dal na útěk.
protože nejsem práskač. Nechtěl jsem tu chudinku přivést do kriminálu. Kamil za nic nemůže. Sama jsem mu tu šperkovnici dala do tašky. Kdy jste si ji vzala? Až když už bylo po všem. Přišla jsem na to, že ten zloděj nenašel tu skrýš. No tak jste ji vykradla sama. Já nekradu. Vzala jsem si jen to, co mi patří dědickým právem po tatínkovi. Ale proč jste nám to tedy nepřiznala? Bála jsem se, že by ty šperky chtěl Matouš. Proto svoje děvče. Řekla vám, že o té skrýši ví? Ne. Já jsem ho tam viděla. Doktorka? Máří? A? Proč pak si mi neřekla, že... Co? Že ještě máme šperky? To víš od Matouše? Proč si mi to zapřela? Nemám ti to zapírat. Je to moje. Stejně jako moje. Dědili jsme rovným dílem. Ty už jsi ten svůj dávno vybrala. Si spočítej, jak dlouho od tatínkovy smrti si mi visela na krku. To už jsem ti dávno splatila. Dřu na vás jako mezek. A na sebe si už dávno vydělám. Žiješ zadarmo v mým domě. A ty máš zadarmo služku. Magdaleno. Musím na domácnost počítat s každým halířem. A ty přede mnou schováváš tisíce. Bez mojí péče bys je dávno všecky utratila. Za svoje nápadníky. Já jsem měla v životě jenom toho jednoho. A o toho jsem tou tvojí péčí přišla. Ten koukal jenom po tvým věnu. Už tenkrát si mi ho zapřela. Ale stejně by si tě nikdy nevzal. Nevzal si mě jenom proto, že jsi mě přiměla k tomu potratu. Já jsem tě přece zachránila před hanbou. Před hanbou? No jistě. Pro mě by to bylo štěstí. Zbláznila ses? Ne. Teď už se nedám. Dělej si, co chceš. Ale tady nemůžeš počítat s ničím. Notář už má moji závěť. Všecko tu zdědí jen můj syn. A Matouš je po matce. Taky by mi nic nedal. Tak jsem poprosila Kamila, aby mi tu šperkovnici schoval. Cizímu člověku věříte víc než vlastnímu synovci? Kdo ví, co s ním může ještě udělat? Ta divoženka. Když pro ní zpátky ukradl to srdíčko, ještě by mě mohl kvůli ní vyhnat ze svýho domu. Kamil pro mě a pro děťátko koupí a zařídí byt. Znáte jeho pestrou minulost? Přiznal se mi. I s tím kriminálem. Víte, za co tam byl? Prodával cizincům starožitnosti. Hlavně šperky, které vylákal pod slibem manželství na ženách jako jste vy. Prosím, trestní rejstřík sňatkového podvodníka. Ale mě má doopravdy rád a ožení se mnou. Myslíte? To já vím. Nejsem práskač. Nechtěl jsem tu chudinku přivést do kriminálu, když patří spíš do blázince. Tak proč jste za ní chodil i jezdil? Teprve v tom kostele jsem přišel na to, že snad není normální. Jako celá ta její pomatená rodina. Člověka by se jich zrovna bál. Takový jsou schopný všeho. Myslíte, že i vraždy? Každopádně s tou já nemám nic společného. A tu bláznivou ženskou už nechci ani vidět. Čeká vaše dítě. Podvodnice.
Pořád mi říkala, že děti mít nemůže a teď by mě tím chtěla vydírat. Ne, ne, prosím vás, vypněte to. Všechno je to jeho vina. Co všechno? Vy jste mu o té skryši řekla. Proto se chtěl hned přistěhovat. Aby se dostal k těm šperkům. Jenom kvůli ním mě vyznává lásku. Že by chtěl mít se mnou dítě. Já mu to věřila. To on mě navedl, abych si vzala, co mi patří. Když jste odešla z domova na tu půlnoční? Když Máří usnula. Věčným spánkem? Jak to? Já jsem šla předtím, než šla Máří za Matoušem. Jak to víte? Viděla jsem ji. Jak jste mohla ještě vidět jít do hostince, když jste už předtím šla na úplně opačnou stranu do kostela? To jste se tedy vrátila domů? Ano, vrátila jsem se pro rukavice. A pro to, co vám patří? To Kamil pořád říkal, že máme právo prožít svůj život po svým. Tak jsem tě přistihla. Jseš prostá zlodějka. Máš, dej to sem. Máří, prosím tě, pochop mě. Já čekám dítě. Chci mít pro něj tátu. Na starý kolena tě přeskočil. Máš. Chtěla bys si skoupit manžela za moje šperky. Mám nárok na svůj podíl. Teď už máš nárok akorát na kriminál. Za to, že kradeš. Ne. A já ti tu hanbu udělám. Ne. Lidi, pomoc! Co ne? Pomoc! Ne, Nekřič! To jsem nechtěla! Ale udělala jste to. A potom jste si vymyslela a nafingovala to vloupání zloděje. A teprve potom jste šla do kostela schovat tu šperkovnici a pomodlit se za sestru, kterou jste předtím sama zabila. Přece spolu jdeme na večeři. Děkuju. Až příště.